사랑이 모두 달라. Back up. 사랑이 모두 달라. You're about to get haunted. Yo, you cannot do that. Get the Are you kidding? No way. You're not even in a car, woman.
Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet a dost možná ještě dál. Jdu na cestu. Ještě to... Lock the video. Lock the video. Lock the video. Okay. Bravo. Bacha, bacha. Ty jsi závodník, ty fakt. Strašně tě tady vidět, jedu ty před tebou. 90 bečku. Strašně podspíchá. Je přes plnou.